Vítám vás u dalšího videa ze hry Darkest Dungeon ze série Nejtemnější Nosferatu a tentokrát se podíváme do Králičí nory. Dlouho jsme tam nebyli, protože tady pahorkatinu mám na čtyřce, zátoku na trojce, trosky na dvojce a do nádvoří potřebuji nějaký pěkný dvojky vybavený solidníma cetkama, protože tam to bude asi pěkná mla. A skupinka čtyřech hrdinek. Dneska to je paní Hraběnka. Dostala tady tu pěknou cetku, minule co jsme získali. 100% zkonzumování, plus 10% maximálního zdraví. Minus 25% přijatému léčení. No, pěkná. Tak je to, tady zase jí to dá maximální zdraví, tak. Ale to prsten krvežíznivosti, to se jí hodí, protože to je nějaká krvežíznivá. Tady cetku na zdraví a pro zrůdičku 15 ochrany minus 1 rychlost dostala hobo a Tona dostala jako vždycky borůvky a tady to nosorožce hlavu, těžké boty a svitek předka a malen střelkyně zkuší. A jdeme tam podívat se, jak dupou ty králíci. A tři lopaty by mohly stačit. A krváce by se mohlo víc. Ne, mám tři. Tři. Dvě. A tady dám 8 pochodní. To by bylo všechno. Lopaty máme, pochodně taky. Je to krátká, tak to bude, doufám, rychlá akce. Já mám sebou vetešnici, tak doufám, že odměna bude stát za to. Tak se vrátíme. Jedna paní Hraběnka nám, Madame Pompadour nám odpočívá na hřbitově, tak uvidíme, jak to půjde této postavice. Tak, ty budeš tady krájet. Jindej. Pomcti Madame Pompadour. Tak. Ne. Ještě nemůžeme ani léčit, ještě nám nic neubrali, jo. Šmíka. Zrovna na vetešnici. A už má ošklivou sněh. Tak si zbavíme. Pětistovečka, tak tady to bude, co to bude, na bylinky? Jo. Už jsem tak zblblej, že ani nevím, na co to je. Pěkná sestavička prasáků. Tadyhle tomu vitaminu hvízneme. Hodíme jim nějakou sněď, taky od zrůdičky, tak se chytla jenom na tom bubeníčkovi, no. A my mu ještě přidáme. Trošku ho přifoukneme, tak. Ať ho to deptá. Do zadních, do předních. Nasekni tohle s tím hákem. A bubny, omámení. Označej mi tady vetešnici a už jde na ní hákem do slabin, tak. Koule a řetěz. Na kušnici. A bubny apokalypsy, tak ty nemám rád. Ale hned tě sundáme, neboj. Tak nepříjemně, ještě vsteklinu nám tady chytne. Vetešnice, tak. Řezník pokračuje tady ten. Z růdička nám chudáče krvácí. Dej jim. Tak ho nasekni. No, je to asi do půlky, tak. Bola. Bola. Tak
budeme trošičku už léčit. Tady už to vypadá docela drsně. Pomráčíme na jeho odolnost. On má odolnost jako prase přímo. Dítě to taky prase. A ještě zvracení na dušnici. Juj, to je stresu. Tak, to se zbavíme. Lehce poléčíme. Trošku víc poléčíme. Tak, ještě jeden útok od prasete. A hned zase půjdeme. Tak ne. Ono má únik taky, jo. Nepovídej. Tě fláknem. Takhle tou pazourou, ty zrůdy. Jsem naučený říkat řetězem, ale... Ten řetěz je tady dole jenom pouze. Jak je to jiný skin. Má festovní ruku. Takovou pracku. Pojď ještě. Jen mu dej. Tak, za 18, ty ses probrala. Lady. Ne, ty se bude otvírat bedna. Ta. Erbem, tak to budeme jít s přihrádkou. A zase nejdou dát. Ty erby nejdou nikam dávat. Ne. Tak vyrážíme. Žádný zdržování. Dneska to je opět přísně ženská sestava hrdinek. Tak kdo si tam šáhne? Kořist. Oj. No, tady to není kam dávat, ale... Se nebudu blázen a nepůjdu... Jo, do pastě přece nepůjdu bez pochodní, nebo bez něčeho takového. Tak se dvířka otevřete, prázdná místnost, hned zase pokračujeme. A batoh. Kořist je bohatá, ale to není kam dávat, no. Prostě tohle vyhodím a... Tady musím vyhodit i to jídlo. Zbytečně jídlo. Ne, to mi pak... Jdeme. Chodem chod. V párech těžkých bod. Tak. Lejstra, jo, to má nějaká blbost. Strach z lidí, no tak. To nebrat. Mechanical hazards possessed by evil intent. Prázdná místnost opět. Žádný průzkum nenaskakuje, tady bez průzkumu, tady to sežerete. Konečně tady hromada odpadu nějakého na lopatu v sítě. Tak konečně naskočil nějaký průzkum. Bedna, rodinná cennost. No, vešla s naštěstí. Bacha. Tak pojď ty. Jošt! To semlelo ty. Tak ještě bych mrknul sem. Tady budou ještě bitky. Tak jdeme jeřit sem, no. Tak dva. Ty přirostlý červy, ty dáme. Ještě tady spousta rekvizit, tak... Ty. Hraběnko. Hmm.
prázdný pytel. Prázdná místnost. No, hned se vrátíme, čekají nás dva boje. Ještě to si nenecháme ujít. Ještě tam něco bude, ještě tam něco z toho vypadne. Tady jsou tři rekvizity. Pořádně, tady jsou čtyři tyhle ty chlapíci, dva s hákem a dvě beznohé prasátka, tak výrošťáci, tak únik. Má asi dobrý únik. Tak volá, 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 volá. Šup, přehodte se tak. A pak dostane hákem do slabin, ve dešnice, únik, dobře. No a dostane tady únik. Skvělý. Tako. Nezabila to sice hrabinko, ale dobrý. Opět na vétešnici. Tak vy máte jaký únik, jo? Tady to bude bitka úniku. Další únik. Vy to říkám. Tak, kritický zásah za jedna. A už dostává. Šup. Sobectví. Tak to není moc hezký, tak odolnost. Jo, 11. To byla pořádná šlupka do hrabinky. Únik. Zabho, to prase. Hákem do slabin, do zrůdičky. Ještě paní hrabinku přetáhne hákem. Tak pojď pěkně blíž, na tebe došáhneme. No, tak ti dáme sněď. Aspoň něco. Došáhni na ní, tak, s tou halapartnou. Výborně. A no, vešlo se všechno. Skvělé. Opět to stříbrné kolečko za 500. Krásně. A čeká nás tady dvě rekvizity a poslední boj. Za pytle. Můj skvělý. No to určitě bude, ale tady v té bedně. No to je prázdná. Takže poslední boj. Tady ty červy. Ty ještě vystresuješ. A oni nás pohryžou. Pěkně z rudička. Taky hod nějakou sněh. Tak, tohle přední zap. Výborně. Další sněh. A oni mají odolnost. No těka pohryžou. Únik, výborně. A do hrabinky, za dvě, tak. Vola, vola, vola. Tak na vás se sněď nechytá, to mi nevadí. Odolnost. No jo, vy jste odolný ke všemu. Tak tebe zabijem prackou. Poslední.
victories mount, so too will resistance. Tak kličky vyhodím, tak. Je to všechno. Dungeon je za náma, tak se vracíme. Oh, docela jsou zdechtovaný. Tak peněz. A peněz krásně, na to, že to byla krátká 16 950. Nějaké erby a dva obrazy, tak tady jediná dostala hrabinka, slídila plus 10% poškození, pokud je pochodin po 26%, no to není moc, po 26. Jinak tady jsou dvě trojky, Tona a Malen, to je výborně. Další dvě trojičky. Tam naskakuje ten plakát, že město je na nohou, já vím, že tam... naskočili tři ty nové ty, no, ty se nedá nic, ještě podíváme na cetky, jak vypadají, tak už se tam zase trošku kupí, tak výborně, tak já vám tímto děkuju za shlédnutí. Budu se těšit zase příště u Darkest Dungeon, nejtemnějším Nosferatu. Tentokrát to bude jenom kratoučkej dungeon. Hrdinové došli v pohodě zpátky do vesnice. Takže to šlo to docela. Nějaký stres mají, dám léčit. A zase příště se budu těšit, až si to zahraju. Děkuju, že sledujete ty videa. Díky moc všem. Mějte se fajnově a naschle zase příště tady u mě na kanále u Darkest Dungeon s nějakýma novejma skinama a s nějakýma úpravama, aby to nebylo tak fátní, stejný. A zase půjdeme dál a dál. Mějte se fajnově.